První kroky našeho týmu budou v zabezpečení mise, charitní české mise na místě. Přiletí pravděpodobně do Santo Dominga, odtud se přesunou do Port-au-Prince. Ve čtvrtek budou kontaktovat místní charitu plus americkou charitu, kde vlastně ohlásí svůj příjezd a začnou koordinovat tu pomoc společně s charitami, které na tom místě už jsou. K 19. lednu máme na kontě téměř 7 milionů, 4,2 milionů jsou přímé dary na konto, ale obdrželi jsme také 97 tisíc DMS darů, což činí celkem 2,6 milionů. Finanční prostředky, které se nám sešly na našem kontě od dárců z celé České republiky, chceme využít následujícím způsobem. Za ty peníze, které dopravíme do oblasti, to znamená na Karibik, chceme nakoupit základní potraviny pro lidi, pokud bude třeba, tak i vodu a lékařský materiál. Samotný nákup komodit nebo těch potravin nebo toho, co bude třeba, bude vždycky probíhat ve spolupráci s místními charitami, případně s charitou americkou, kteří mají dostatek zdrojů a vlastně prostředků, kde nakoupit, jak dopravit, a my bychom i po nich vlastně toto požadovali s tím, že bychom za to zaplatili. Já jsem na Haiti byla v roce 2008 po dobu 4 měsíců. Pracovala jsem tam v podstatě v rámci rozvojových projektů. Největším z těchto projektů je projekt Adopce na dálku. Tím projektem do současné chvíle prošlo 518 dětí. Mimo jiné jsem monitorovala projekt Daruj střechu nad hlavou, což je projekt, kde vlastně dáváme lidem plechové střechy na domy. V současné chvíli v podstatě jedu na Haiti právě na základě toho, že znám jazyk a situaci, která byla před zemětřesením. No, domluvím se. Mluvila jsem kreolsky v průběhu svého pobytu na Haiti. To jsem se naučila tam, protože to je jazyk, který vznikl, vlastně se rozvinul na základě francouzštiny, takže ty jazyky jsou podobné. Ohnisko je někde tady, vlastně jeho západní od Port-au-Prince. My samozřejmě v téhle oblasti, ať v Pétionville, tak Delmas, tak tady máme několik desítek dětí, nicméně většinu dětí máme úplně zde na severu, to znamená mimo oblastné bezpečí.